Takže ahoj, jmenuji se Mike a máme neděli a to znamená, že je čas vám sdělit na další týden vybraný stroj. Tentokrát to nebude jeden stroj, ale budete si moci sami vybrat a to z pátého týru. Takže si mi zasílejte pod toto video odkazy na vaše bitvy s jakýmkoliv pátým týrem a je to jedno, z jakýho to bude národa, prostě to musí být pátý týr. Takže bitva, o které si myslíte, že by mohla být dobrá, která by mohla být zajímavá, tak mi zašlete pod toto video. Ještě jednou, jakýkoliv pátý týr, čas zase do příští neděle a já se budu těšit. Takže zatím čus.